jsem Makia, vítám vás dneska se u Freedom Festivalety s Vendou. Čus. A točíme to tady fakt po hodně dlouhý době a vůbec nám to nejde. Už jsme hráli dvě hry a jsme marný. Ne, ne. Ale jo. Já jsem teďka tady chytala Vendu, mám pomalu myš. Tady chytala Vendu a bylo to brutálně dlouhý, protože jsme tam byli jenom my dva a absolutně mi přijde, že teďka nemím vůbec chodit a nějaká holka tady stojí. A to teď mám. Vám mě furt tady nahání. Nevadí, já si vypnu chat to tím a teďka už mám zase myš až moc rychlou. Ne. A uvidíme, jak nám to teďka půjde, protože my jsme tady hráli s lidma, byli tady na mobilu, takže to bylo takový jakože těžký. A teďka mám ještě rychlejší myš. Dobře. Já si ji totiž přepínám, jo, už ji mám optimální. A bylo to strašně těžký, jak... A, beast. Dobrý je na druhé straně. Ale počítač asi nestihnul. Já jsem tady měl jen rozpracovaný, tak jsem se k němu rychle vrátil, protože vám mě tady furt naháněla. Jo, no ona teďka u mě, já jsem v té velké místnosti. Aha. S těma schodama, tak ona šla na druhou stranu a asi tam zase není, jako. Nevím. Zvláštní. Divný. Pokud se vám bude video líbit, tak určitě zanechejte like, byť Venda. Ja. A doufám, že Venda tentokrát nebude beast ani jako v další hře. Proč jako nechceš? Ale beast zase mi tady dej, on táhne nějakou holku. S mýma kalhotkama. Teda beast je s mýma kalhotkama. Já jsem si pár říkal, co? A já mám počítač. Dobře, tak já jdu pomoct. Já ji chytnu, ale... Asi chcípnu. Dobrý. Jdu vám pomoct. Ne, ona jenom stojí, Vašku. Ta jo. Holka. Ne, no nestojí, jde po mně. Ale nemyslela jsem beast, že stojí. Já myslela tu holku, co jsem zachránila teď. Aha, já myslela, že ten beast práž tam jen tak stojí, tak jsem tam šel, že jo. Tak, hold, okay. Smula. Takže to je ta, co tam stojí teda, jo? Jo. Ta tam furt stála dole. Budu hledat nějaký počítač. Koukám, v kině žádný není. Jo, tam jsem byla. Tam jsem se spawnula. Takže tam už potom nejdu. Tady taky nic není. Taky nic. To je hrozný lidi, zase tady všechno prázdný. Tady taky nic není, ty vago. Špatný. Jo. Tak, ona je teda frouznutá. No tady taky není počítač. Teď co to je s tou mapou? Co? No, že tady nic není. Tady jsme už byli. Co tady? Aha, tady už je mám volaný. Jeden. Máš jo. Takže ho jdu dělat. Slyším bísta, ale nevím kde je. Tady. Dobrý. Zatím v cajku mám. Dobrý, já jsem utekla. Tam je maně jako spadl kámen ze srdce. Zdrhla si, jo. Ale absolutně jako nevím, kde by mohly být počítače. Já jdu do bílý místnosti. To ta byla blízko mě teďko. Ne. Se nemůžu. Se můžu. Se můžu. Se můžu. Jsem taky. Dveře. Maky si říká, kam může, nemůže? Jo. Ne, tady jsem už byla. Tady jsem já. Už. Už to mám skoro hotový. To já ti pomůžu, bude to rychlejší. Měl být můj jenom. Tak jsme se trochu podělili, no. Jako kdyby ti to vadilo. Jo, vadí mi to. Jako, jak koukám do té kamery, sakra, jsem hněď. Venda teďka točil jakoby díl předem, jakoby přede mnou, a on, ty já jsem nějaký černej. My jsme, aby kdybyste jako náhodou nevěděli, tak my jsme s Maky teď byli na dovolení u moře. No tak jsme trošičku zhnědli, no. Trošičku víc, úplně jsem rudá. Nevadí, aspoň máš hezkou barvičku. No. To teda nevím. Tady vím, že v těch kancelářích nic není. Není no, ale furt tam lezu. A počkej, není něco v tom prostředku? Tam jsem byla. Tam jsem ten počítač udělala. Tady taky zelený počítač.
Já nevím, zase jdu sem, když jsem tady už byla. Já mám počítač. Máš? Jo, jak tam jsou takový ty velký počítačový divný místnosti. A, počkej. Vysvětelný. No jsem tady. Tak vzadu. Jo, už jsem tě viděla. Projdi uličkou. Co? No, vracem. Jseš v tom, kde jsou ty světla? Jo! Tady, já jsem ani nevěděl, že se takhle tady vzadu má být. To jsem nebyla já. No já taky ne. Tak si jako pospěš. Jako jestli to nedáme, tak jsme v řiti. A nebo já jdu hledat. No já si myslím, že už žádný nenajdeš. Východ. Jo. Pozor, je tady. Dodělej to. Nemůžu. Nestíhám. Je tam u tebe! Nestíhám! Utíkám! Ulička! Ne! Já jsem zamočila moc brzo a nestihla jsem to. Tak já jdu dělat počítač a jdu. Jo, dodělej ho. Jak tě táhne za tu nohu tady. A otevři když tak dveře. Jo, jsem úplně hned blízko těch dveří. U tebe jsem hned. U těch dveří jakoby na po mně. Nalevo. Ale je u mě. Čkej. Zabírá dveře a je u mě. Já vím, já tady... Já jsem tady u ní. Jo? A otevřel jsi aspoň ty dveře? Ne. Já právě chci tě zachránit. Jo. Nejjednoduše. A to až umřu? Dobrý den. To bylo jednoduchý. Měl bychom jít na druhou stranu. Ne! Chytla tě? Jo. Maki? A jde do stejné místnosti, co jsem byla já? Já úplně na to stejné tak místo. Já to nejdřív otevřu. Dobře, otevři to. A kde stojím? U těch otevřených dveří, takže bych z druhé... Druhá je, má hrozně blízko u mě. Ale dobrý, já jsem... No, teď bys mohla. Zkus těma otevřeným... No, má je zavřela. Dobrý. Ne! Já tam furt sem. Maki. Klidu. Ne, já to... Ona tě chytla. Jo. Doři tě! Ups. To si děláš legraci. Ne. Ne. Ale berme to takhle. Dělali jsme jí radost. Nevadí. Stane se. Doháje. Stane se. Hol, co se dá dělat, no. Jo, počkáme si na další hru. Ok, lidi, máme tady další hru a doufám, že Vinda nebude Beast. A já bych rád. Ale já zase ne. Ale no tak. Ne, žádný takový. Nejsem. Dobrý. Jinak s námi tady hrajou samý Češi, zrovna holky, takže úplně super. Takže... Tak holky zdravím. Já versus holky, ne? Cože? Já versus holky. Ne. Našla jsem počítač a úplně nesnáším tuhle mapu, takže jsem ráda, že nejsem Beast. Co vem, máš už? Ne. Počítač. Chtěla jsem říct notebook, ani prd. Ale... No, já si myslím, že zrovna dneska ráno. Dobře. Ne, ona jde okolo mě. Dneska ráno byl, no. To máš pravdu. Nebe, a teď jsem našel. Yep. Takže ho dělám. Super. Vypadá to, že holkám to půjde, že mají jakože dobrý levely. Takže to umí. Uvidíme, jak to půjde, no. Aha, on je Beast úplně u mě totiž. Ale z druhé strany asi. Ne, to by mi bušelo srdce. Ona tady, viděla jsem tady ruce něčí. Viděla jsem. Jo, už je viděla jsem holčina. Ruce. Viděla jsem ruce. Super, je si tam má ptáčko. Na sobě. SK pod prda. Kdo to podělal? My ne, my už máme počítač. Ty jsi to pokazil, že jo? Ne. Já přiznej už, se. Já už ho skoro mám hotovej. Přiznej se. Ne, nepřiznám, není to pravda. Není jo? Ne. A, mám další. Nebudu se přiznávat k takové máš? Špatné věci. A tohle ten už je rozdělaný. Divný. A... Mám to. No, až teď. Ano. Tak běž najít další. Já jdu na ten červený, já jdu pomoct. Jo?
Haj. Tak kdyby zachránit, my doděláme ten počítač. No dobré, docela daleko. To. Tak my jsme blíž. No běžte, já jdu dodělat ten počítač, co tady... No hele, už ono docela dost rychle dodělaný. Jo. Mamo. Super. Už potřebujeme jeden. Super. Já jdu zachraňovat. Dobrý, je! Yeah! Čau holky. A ten počítač... To já jsem jim přímo naběhla. Takže tě má? Jo. Už mě táhne. Já jsem jí přímo totiž naběhla do té uličky, tam byla ta úzká ulička, nebylo tam vidět za roh. A přímo jsem jí naběhla. Nevadí. Chudáku. Jsem na tom stejném místě. A jde dozadu. Já ji slyším. Ne, vypadni. Dobrý, už mě zachrání. Porod. Už to zachránit. A musím vlíst jinudy, protože ona je všude. Ona je všude. Ona je všude. Tak a já jsem našel počítač. Jo. Takže mám jít hledat dveře? Jo. Ne. A nebo bych zachraňovat. Alinko. Už jdu. Dobrý. Zdvihnul jsem to. Co pak? Dobrý. Ne, ona jí flakla znova. Je. Za chviličku mám polovinu. Takže chystejte se holky, jako jo. Mhm. Jste zvláštní, že jste tady všechny holky. Dobrý, zachránila jsem jí, tak doufám, že utíká. A jdu najít teda nějaký východ, ale absolutně nevím, kde je. Ha, mám ho. Máš? Jo. Yeah. Tak pěkně chviličku, už jsem ve 3/4. No to známe, to tvoje 3/4. Ale perdlajs. Fakt během chviličky podle mě bude poslední Ečko ještě. Dobře. A... Ečko? Ne, beast! Musím zdrhat. Dobře. Zdrhám. Mám to. No, já musím zdrhat. Tak já jdu k jiným dveřím. Já jdu k těm druhým. Mě tady je slepá ulice. Byla dlouhá slepá ulice. Tak, mám tady dveře, jdu otevřít, jo? Mhm, já tam utíkám. Ne, zachráníme jí. Jo, zachrání. Ale já jsem úplně daleko od ní. No tak. Já už k ním jdu. Dobrý, hele, otevřený dveře. Já tam jdu za ní. Já taky. Jujky, ona mě našla. Ne. No já jsem tady úplně... NE! Oh! Maki, v já jí nestíhám, ona je daleko. No, Maki, v poslední chvilce vám mě flákla. Je to na tobě. Jako utíct? Ne. Jako zachránit tě? Jo. A jenom kde seš? Ty vole, ty seš tamhle. Je to na tobě, Maki. Seš moje jediná záchrana. Já vidím ten tvůj ksicht. Ty fakt, ona prošla úplně vedle mě. To fakt? Jo. Pasím. Děkuju, pojď za mnou. Tady máme ty dveře. A jsou otevřené. Zavři. Jo. Pojď na druhou stranu. Ne, vraž na zpátky, pozor. Tak já jdu zase k tobě, no. Pojď. Podle mě ona bude u dveří. Ne. Dobrý. Jo, oni jsou otevřený, já myslela, že jsou zavřený. Ne! Ty bohu, pan má spocený ruce. Dobře, nebudu se ptát radši z čeho. Jsi blbej. Ok lidi, to bude všechno, doufám, že se vám to líbilo. Mám úplně nervy na dranc a uvidím se dalšího videa, viď Vendo? Jo. Že se mějte krásně a čus! Čus!